Na rádiu Zlín žijeme hokejem. A dneska s marketingovým manažerem klubu PSG Zlín Tomem Melcerem. Ještě jednou ahoj. Ahoj. My už jsme rozebírali teď ty jednotlivé rovnice, kdy vybíráš hráče na tiskoviny a podobně. Řekni mi, jestli je tam někdo, kdo se tomu vyloženě brání? Není. Není. Jediný, kdo se tomu jakoby bránil, tak ten byl tím ale pověstný, byl Radim Tesařík, jako toho, jako fakt to byla legenda, kterou někam jakoby vyfotit, dostat, to byl hodně, hodně velký kůmšt, jakoby. Vidíš to a já mám pocit, že právě ti sportovci, jakože jim to dělá dobře, když se můžou takhle sami motivovat, si řekl, tak ale hele, teď vysím na kyně a teď se musím snažit, jinak mi tam přimalujou kníra. No, je to určitý závazek, že? Ti kluci jdou víc vidět, to znamená, všimnou si na kině a pak tím spíš i na ledě, ale to k tomu patří. Já mám pocit, že vy jste rozšířili ještě víc nabídku různých propagačních předmětů, že ve fanshopu bývali k vidění, samozřejmě začalo to, že jo, dresy, šály, a teď už tam jsou hrníčky, polštáře, kde co. Jaký tohle má úspěch? Já si teda osobně myslím, že třeba u těch mladších faninek usínat na polštáři vedle třeba Libora Kašíka musí být něco fantastického. A to si přesně trefila, protože těch artikulů, jak říkáš, je dost a snažíme se pořád vymýšlet nějak jakoby další, aby toho bylo ještě víc, ale to, co si řekla ty polštáře, to byl prostě boom a mít fakt jakoby polštář s Petrem Holíkem nebo loni s Petrem Zámorským, prostě to bylo něco exkluzivního a potom se jenom zaprášilo. Bude něco takového i letos? Chystáte něco? Určitě teďka dáváme dohromady fotky a určitě zase budou nějaké polštáře a další zajímavosti. Tušíš, vedle koho budou moci fanoušci faninky usínat v letošním roce? Určitě tam nemůže chybět Libor Kašík, zase Petr Holík, Petr Čánek, Petr Leška, těch jmen by tam mohlo být víc a určitě po zkušenostech z loňského roku těch jmen bude víc, než bylo loni v té nabídce. My víme, že každoročně se fanoušci z hráči týmu PSG Zlín můžou setkávat vždycky ke konci roku na několika akcích, ať je to třeba vánoční bruslení, tak jaký je plán do konce letošního roku? Tak jak říkáš, vánoční bruslení z hráči je už zavedená akce, kterou chceme zrealizovat i tento rok a teďka jenom pilujeme datum, určitě to bude v předvánočním čase a v reprezentační pauze, akorát teďka dáváme dohromady opravdu ten konkrétní den, ale fanoušci se určitě budou moci setkat s hráči, zabrusit si s nimi, vystřelit si zase na Libora Kašíka a někoho z druhého, z dvojice dalších golmanů podle toho, kdo se nám uzdraví. Takže tohle určitě budeme zrealizovat. Teď mi řekni, jak ty jsi říkal, že když dáváte třeba na kino někoho, ono se mu pak ihle nedaří, takže to kino už je takové trošku prokleté, ale když ty si třeba vybereš nějakého hráče, nachystáš s ním propagační materiály na celou sezónu a on v půlce řekne, že končí. Tak teď mi řekni, jak se to řeší. Vybrat dalšího, nafotit, předělat. Takže se to musí všechno předělávat a... Určitě. Určitě nemůžeme mít hráče, který nám odejde, tak jako to je teďka v případě Jardy Balaštíka, ale prostě potřeba to předělat a nemůžeme mít neaktuální věci. Teď tě trošku zavařili, viď, v letošní sezóně? Trošku jo, no tak co si budeme říkat, Jarda byl dlouhodobě tvář Zlína a spjatý s naším klubem, takže je to trochu škoda, ale prostě tak to dopadlo, to je život, se kterým se s tím musíme vyrovnat a pracovat s tím. Ano, hlavně teda musí pracovat marketingový manažer, který teď musí předělávat všechny tabulky a propagační předměty. Tak. Jedním z těch hlavních propagačních předmětů je kalendář, ale na ten my se podíváme v dalším vstupu, tak zůstaňte s námi. Hrajeme s vámi. Hrajeme s vámi.